Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme, jak se rákosníček bál, že mu z brčálníka uteče všechna voda. Pátek je nešťastný den. Neměl si rákosníčku chodit k vodě ven? Povídal si skřítek, když se procházel po hrázi a s obavami pozoroval hladinu rybníka. Ráno vstával levou nohou. Bylo třináctého, a tak pořád myslel na to, co se dneska asi v brčálníku stane. Nemusel čekat dlouho. U stavidla něco zašplouchalo, zabublalo, a pak se tam začaly dělat vlnky. Tohle není jen tak, zarazil se rákosníček. Tam dole určitě něco neklape. Za chvíli bylo ještě hůř. Vody ubývalo, ryby se sjížděly do jednoho hejna a vodoměrka začala honem měřit vodu. Vodoměrko, Věrko, volal na ní skřítek: Proč pak bereš rybníčku míru? protože v něm máme asi díru, povídala Věrka. Ať měřím, jak měřím, vody je čím dál míň. Jen žádné obavy, chláko, cholil jí rákosníček. Až najdu, kde nám to utíká, všechno dám hravě do pořádku. Nemusel brčálník dlouho obcházet, Protože už z dálky viděl, jak voda utíká dřevěným stavidlem. Však v něm také byla díra na pět palců, a zrovna v tu chvíli vodoměrka hlásila: Stav vody v rybníku dnes v poledne, na mělčině dvě špetky, uprostřed pět trošek, vyhlídka na zítřek, Setrvalý pokles. Když to slyšeli ryby, dali se do velkého naříkání: O jaké neštěstí, o jaká pohroma, až bude z rybníka loužička, lekneme na suchu. O jaké neštěstí, o jaká pohroma. To nedopustím konejšil je skřítek. Buďte bez obav. Všechno napravím i opravím, jakože se rákosníček jmenuju. Když tu díru ucpal dlaní, myslel si, že má vyhráno. Ono totiž opravdu přestalo v rybníku vody ubývat. Sláva ti, šlechetný rákosníčku, volali ryby a tleskali ploutvemi. Skřítek se ukláněl na všechny strany, ale pro sebe si bručel. Jaká pak sláva? Co pak tady budu navěky dělat špunt? Vyspravil proto stavidlo záplatou z lektinového listu a říkal si, že je po starostech. Jenomže nebylo. Už za chvíli začala vodní hladina zase klesat. Vedle záplaty se totiž objevila nová škvíra, pak další a další. Když bylo stavidlo děravé jako ementálský sír, vykoukla z něho Ondatra. To je taková velká vodní myš. Pišně si nakroutila vousky, podměšile koukla na skřídka a jako na posměch začala vykusovat novou díru. To rákosníčka dopálilo. Okamžitě toho nech, obořil se na ní. Stavidlo není žádná perníková chaloupka. Jenomže my podvodní myši chroupání přímo zbožňujeme, odpověděla potouchle Ondatra. Ono je pro nás dřevo, něco jako perník. Tak ona si klidně mlsá, chytil se skřítek za hlavu. A mně tady utíká voda. Nám se už skoro courají ploutve odno, naříkali ryby. Courají, necourají, odsekla vodní myš. Mně dřevo zkrátka chutná jako marcipán tak to je konec. Bědovali čím dál víc ryby. Náš úplný konec, neboť lekneme na suchu. A pak už jenom prázdno otevírali pusy a z očí se jim koulely slzy. Nezoufat, nenaříkat, povzbuzoval je skřítek. Vše se v dobré obrátí ještě jsem tu totiž já, rákosníček. A toho bohdá nebude, aby mě taková kazimiš kazila rybník. Onda teda ale o tyhle řeči dbala asi tak jako pes o pátou nohu. Skřítek proto chytl první klacek, který mu padl do ruky a chtěl jí z brčálníka vyhnat. Jenomže už při prvním šťouhnutí mu ta uličnice hůl nejdříve překousla, pak oba kusy schroustala a navíc se mlsně olízla. Můžeš mi klidně nabídnout další, popichovala rákosnička a oči přitom škodolibostí jen svítily. Kdybych já tak věděl, co na tu zatracenou vodní myš platí, povzdechl si skřítek. Což takhle zkusit kocoura, navrhovali ryby s poslední špetkou naděje v hlase. Kde pak? Mávl rákosníček odmítavě rukou. Kdo to kdy slyšel? aby kočka lezla do vody. A dál si dělal těžkou hlavu z toho, že neví, jak dál. Najednou mu ale v očích zahrály šibalské ohničky. No ano, to je přece ono, plácl se do čela. Kocour sice ne, ani kočka ne, ale kočičky ano. Takže teprve teď se ukáže, kdo z koho. Na hrázi tou dobou kvetly jívy a jejich ohebné proutky plné kočiček se všelijak do sebe zaplétaly. V zrcadle vodní hladiny vypadaly všelijak, ale poté, co jim skřítek trochu pomohl, objevila se tam děsivá kocouří tvář. Taková podívaná vodní myš vylekala. A když rákosníček navíc příšerně zamňoukal, naježili se jí hrůzou všechny chlupy. Tohle je tvůj konec, strašil jí skřítek. Jestli okamžitě nezmizíš z rybníka, je s tebou úplně co? No přece ten. Amen. Ale úplný amen, to ti povídám. Navíc Ondatra nečekala. Přeskočila hráz a hnala to potokem pryč, až za ní voda stříkala. Ještě, že má strach velké oči, pochechtával se rákosníček jinak by moje strašení prokoukla a s rybníčkem by to vzalo zlý konec. Takhle jsem ovšem slavným vítězem já. Když potom v děravém stavidle ucpal i tu nejmenší škvírku, obrátil se k žasnoucím rybám a povídal. Tak hele, kdyby zase něco, tedy někdy něco, tak nezapomeňte, že vše vyřeší samozřejmě a jako vždycky rákosníček. Když potom šel večerní procházkou kolem brčálníka a spraveného stavidla, říkal si, jak je dobře, že ten nešťastný den Nakonec šťastně skončil. To už se ale na nebi objevila hvězda večernice a skřítek šel proto spát. Dobrou noc a sladké sny.